do lesa, ale v lese, to je takový na hovno. A někde opřeš, víš. Když to neznám nebo tak, tak to jako neudělám. Tak, no, jistě. Myslím, že jenom se hlavně, ty se třeba jednou rukou drž, jednou natáčej, jo. Dobrá. Je mi to jako docela jedno asi, ale... Okay. Budeš natáčet sebe, jo, to jdi do prdele, ty. Můžeš natáčet cestu dopředu a ne sebe, jo. Jsem bez pokulicu. Však tě mám, nebo... Zavřený v Seraďce. Jako prase na druhé straně, ale no to kdyby zmitnul, tak to... Tak jedeš tak na poloviční výkon, jo, říkáš? No, tak víš co, to je, když za první to tady skurvím, to vidíš, to prostě, já tady, jak je to mokrý, tak já to tady prostě rozhraju totálně. Mm-hmm. Naštěstí jako to je jenom rovný, ale... Oni mají taky velké traktory, hele. Oni to zvládnou, když mu to trošku rozhraješ. Čečový program, jak to je rozházený, vole. Dvě minuty, no.